Již čtvrtým rokem hostí na přelomu února a března Základní škola Bratří Čapků v Ústí nad Orlicí zahraniční studenty mezinárodní organizace ISEC v projektu Edison. V rámci projektu Edison se žáci naší školy od 4. do 9. ročníku seznamují s lidmi odlišných kultur a národností, s jejich zvyky, tradicemi a situacemi v jiných zemích světa. Kromě toho všechny prezentace probíhají v angličtině a žáci si tak rozšiřují svůj jazykový přehled. Actually, it's a little shoes for baby, for small baby. Yeah, so it's very cute, right? And this one is a Chinese lantern. And from Papua, I think it's very hard for you because it's very fast. Kobu gaba bagaimana? Kobu gaba bagaimana? Okay, so go. Letos do Ústí přijelo celkem 8 studentů, a to z Azerbajdžánu, Tajvanu, Ruska, Číny, Ukrajiny, Turecka, Brazílie a Indonésie. V rámci týdenního programu vyrazili na lyžování do říček v Orlických horách, kde si někteří z nich vůbec poprvé vyzkoušeli jízdu na lyžích. Stejně jako v předchozích ročnících byli stážisté také letos ubytováni v rodinách žáků. Cílem celého projektu Edison je prolomení prohlubujících se mezikulturních bariér u mladé generace.